Já chci zahrát reload, nutně. Vesračka, no. So reload je best. Není, jo. To teda je. Není. Není. Dokud tam nezačne Doulady, přidávat tyhle já mapy, taky no, postižené. Taky doulady. No jo, spadli jsme rád pro Popemo. Šlegy a už. Skibidi, to je Skibidi letí na mojí mapu Digmore. Jedeme pro peklaka, už se nevrátíme. Jedem pro pekláka, uděláme road trip. Jedem ve dvou, já a Tonda a Adama srazíme. Hej. Babičku dědu na to. Shake it out, špek. Oh, ten je špek. Mist. Jedeme na peklaku, ty vole padám. Letíme 50 na peklákovi, na tachometru 50 a jdu šlapu na pedál, já jsem Hector Špekoun, ej. Co? Co je? To nebylo. Co? Co? To fakt velmi dobrý. Dobrý. You, I need to daddy. Ej, jsi řekl? Ne. Jo. Ej, Jo. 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 Ej. Jo. Ej. Ej. Jo. Jo. Ej. Jo. Prdílky děravý. Ej, ej. Protože to nemohu tohle, prostě kámo. Už tam je radši to? reálně nedali tu část, kde aspoň rapuje, kámo. To je tam, že Jo. ej, Ej. jo, Jo. ej, Ej. jo, Jo. jo, Ej. ej, jo. Úplně na Ej. nic se moc, kámo, prostě. Ej, To je můj. jo, ej, Kubo. je, tancuju, Jmenuje. ej, jo, Jo. Jo. Ej. Ej. Jo. Ej. Ej. Jo. Ej. jo, Ej. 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 Jo. Ej. Ej. Ja. co to je? Já napíšu sound a mi tam skočí. Sound, free sound, zapnu to. Co to je? Jaký být asi. Ej, jo, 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 ej, jo, ej, jo, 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 Jo. ej, Počkej, že to je Jo. stará mapa, ne, není. Kubo, jak se jmenuje to, co tam si... Ej, jo, ej, jo, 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 ej, Když jo. si vždycky vzal ty, pane Haunty Heroes. co? Jak velká ta mapa, ne, kámo? Co to je strašně nádůlou, že? To je, hej, čak real vždycky byl mini. Že? Třeba 3 lokace, kámo, teď 50 000. Teda. Co to? Jak se jmenovalo to? Ty si vždycky stahoval, tam máš zvuky stahoval z toho. Zvuky jako beat. Takže free. Ne, zvuky. Jo, počkej, mají instance, nebo to. Jo, mají Instagrams. Jo, přesně. Však tak se to dosáhne, mají instance. Mají Instagrams, říkám. Ne no, chci do třeba. Nerozumíš, má ty kur... Ach, ty nové zbraně, ty jsou lepší než ty, co jsou teď zase. Ne, ještě jsem třeba v životě nehrál s touhle brochou, co právě mám. Seslité, bude co seslité. Brobrko. Brková. No! Enemy Ej, team jo. swiped. Hej, Jo. jo, Hej. Hej. Jo. Hej. Jo. Hej. Hej. Jo. hej, Hej. jo, Hej. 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 Kubo. Hej. Hej. Jo. Nevím, co se tady Hej. děje. Zabiju ho jak pes. Jo, jo, ne.
jo. Ej, jo. Ej, No one's, jo. no one's to call me because I'm the ghost. Co? Co? I see someone Ej. in the Jo. darkness. Hej. Jo. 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 No. Ej. Jo. Ej. Jo. Ej, ej, jo. Ej. Ej. Jo. Ej. Jo. Ej. Ej. Jo. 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 Ej. Ej. Jo. Jo. Ej. Výpadek proudu. Ej. Jo. Ej. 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 Teďka když říká na tu, na ty, jak teďka si pojede, tak jestli, ej. Ej. Jo. Ej. Ej. Jo. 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 Ej. A, Jo. ej, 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 ej. Objednej. Jo, jo, jo. Ej, jo, jo. Objednej. Vítko mi objednej. 39. Jo. Ej. Jo. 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 Ej. Jo. A kde půjď se, Borečku? Borečku. Má málo. Má. Ej. Jo. Jo. Ej. Ej. Jo. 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 Ej. Jo. Jo. Ej. Jo. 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 Si. Hej. Jo. Jo. Hej. Ej. Jo. Jo. Sniper rifle. Jo. Jo. Hej. Jo. Tady je u nás. OK, I see your nail in darkness. Co jsem vypustil za slovo zuby. Lidi si co jsem řekl slovo. Já blur od mého večer. Ej. Jo. Pouštím ti, Kubo, kam jdeš? Pouštěj, pouštěj. Kubo, kam jdeš? Už tam budem? Ej. Jo. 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 Ej. Jo. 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 Že mám třeba Vážně. 3 broky, kámo. Tak na něm půjdeme. Já udělám flex 230. Ej. Jo. Ej. Jo. Ej. To je bezdák, jo. Ten jeho tým jde úplně na nic, kámo. Jsem třeba po 10. zabil toho týmitého. To je taky. Ej. Jo. Když jsi sekal hra, kámo. Jsem viděl, no. Tady je Božkov! Božkov je nahoře! Jsem tě. Tady je. Ej. Jo. Jo. Ej. Jo. Jo. Božkov a druhý. Ej. Jo. Jo. Lidi napište nám, Ej. ty natačí nebo ne? Proč jsme ho Ej. obrali? Jo, natáčím. Lidi řekli tam, jestli máte rád Božkov. Božkov, Tonda Božkov, pane bože, dostal jsem. Hej, já nehrám Minecraft, kámo, už mi nechci bíjet na mrátoru. Prostě se jak panelec. Vypust to koště. Tady teleskop. Či sám neslých problém. Už to stačí. Jo, asfaltka stačí, no. Takže kamík ještě takhle. Ještě dám. Tady už je u nás. Hej. Jo. Hej. Jo. Je na přebytu pro. Jo. Hej. Co Jo. bylo? Že to je úplný nubík, to je ten člověk dostal, no. Hej, jo, hej, já. Já už dělám rovnou teď, Hej. já už rovnou teď dělám... Co? Nemáš ammo do Lidi, broky dáme. navíc? Ammo do broky. Hele, já ho najdu, neboj. Dobré, už mám. Dobré, už mám. Víš, mi to přijde už mám. Švap. Hej. Dec! Bote, neumí jít do lobby. Švap. Já u lidí neumí hrát. Enemy, já jsem má to tady vymazal. Yeah. To mi aj napsané vibe, Jo. reálně.
Já. Jo. Hm. Jo. Hej. Jo. Hej. Jo. Já. Hej, Kubo. Ty máš spať! Choď si láhnuť! Láhnuť si choď! Duklok. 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 Nějaký daško. Pojď. Ty pik, Hej. Kubo. Já. Hej, já to vypadám, mi tam co značí. Mi bomboklad! Já. Já. Jo. Tu nikdo není. Takhle jak pes. Tam bude benestečná, teď jenom třeba. Jumpscare, scary jumpscare. Hej. Jo. Hej, jo. Zanka, ne? Ten bonec jsme ho zabili. Docela, kam jsme ho zabili. Já. Ej. Jo. Hej, má 10. Ej. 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 Jo. Ej. Jo. Ahoj, já jsem Jirka. Pojďte tu další video. Ahoj, já jsem Mirka, další video. Dneska je GTAčko, samozřejmě jako vždycky. Počka Brnda. Už není. A enemy team. Já jsem ho zbyl totálně do krve, hej. Tak Jo. to je hustý. Já. Já. Jo. Ej. Peklák. Já. Peklák. Za chvíli. Už si ví. Hej, já jako přemýšlím, že bych to mohl udělat peklák video a nevím, jestli to je. Já. Ej. A mě mají YouTube Jo. videa, prostě já mi Hej. to měl na jedno pekláka. A co jako? Je. Tak já na nějaké jiné, na nějaký jiný účet. Jo. Jo. Naruš. Jo, kámo. To je dobrý nápad, to je jako, tak založíme kanál, no, tak to musíme natáčet, že dobré, jo, můžeme, a například kanál. Tak založíme kanál dneska, Jo, na nás TikToku a tak. Ťuk. TikTok, ať máme prý peníze z toho. Tu kole ChatGPT, já totiž sám přemýšlím. Jsem skvělý pes. Hele, ten skin nemáš ani kdybys chtěl mít. Ty jsi ho koupil včera. Včera jsi ho koupil. A neumíš na Fortnite dříve před 2 rokma, vole. No co to je ty reloady, to je úplná pohodinda. Nás, ty jsi umřel ani jednou ještě. Jednou. Ty jsi umřel jednou a to znamená, že jsi boss. Asi. Boss. Hugo Boss. Hej, pojď sem. Já. Ty máš chuť na pizzu, že? Pojď sem. Přijde Jej, prostě řekl. dívej Ej. se, Já. dívej. Já. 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 Ej, jo! Kubo, víš, že tady to nemůžu vydávat v tom videu ráně, to je copyright. No co jako. A tak my můžeme to dělat. Ej, jo, fa, a nic neži. Nic se toho za ty videa, kámo, pak mi řekni, že jako už tam něco nemůže být. Teď ty videa, to je dobrý. Jo. Jo. Já. Ej. Hej, jako co z toho videa vůbec vydat jako. Jo, tohle vydáme, no. Ej, já, Crazy Reload Bin. Jo, tak to Crazy Real vydat. Já nějak Alkan dělal jakože skibiritu challenge. Děláme X-Station Challenge. Za každý kill 45 minut. Z každý kolo 45, ej. Já. Jo. Ej, jo. Ty budeš mít edit, ty budeš rád, Kubo. Nebo mi to pošli, tady to tady, nebo mi tady tohle pošli, já to zeditu. Já. Jo, zeditu. Luďa, kde se schováváte? Ľudia, kde sa schovávate? Buď vyvolávať, ty kurva jedna! Bomokláda. Spuchrená! Spojebaná! Not here. Not here. Here. Come up! To mi pošli do restaurace Craig. Crank. My influencer. 40. Brr, patapim, patatapim, Papaparina. kapuč.
Cappuccino. Cappuccino tra la la. Lirilarilala. Ah, Bro, assassino, my cappuccino, health. assassino. Brr, brr, Někomu odešly životy, ale víš co, jako. Jaký někam odešli? To zóna ubírám, že to padá. Here. Here is Crazy Banan, tady dole. Nechoď tam. Ej, já, Hej, Ej, počkej, já, na konci bude. ej, Dun, dun, já, dun, ej. dun, dun, Ne, už nehrám, už dun, nehrám. dun, dun. They don't understand it, being a Crazy Win. V duech lidi, v duo reloadech, tohle byl fakt Crazy Win. Loučíme se s vámi a mějte se rádi. Ahoj.